Cílem všech živých bytostí je rozmnožování, předávání svého genetického materiálu následným generacím. Takže vony nám kradou sperma a my jim za to ještě platíme? Co je to za svině? Hele, mně je přes 60 a celý život jsem si myslel, že to, s kým jdu do postele, určuju já. To určuje někdo jiný. No to ta ženská to určuje, no. Na testosteron. To on zařídil, že jsme všichni neustále potenciálními vrahy a násilí. No co je? Cukr pomáhá. Kdyby ženy neexistovaly, chlapi by se nezabíjeli. Někdy je fakt těžký bejt chlap. Já to vím, chlapče.